Ahoj, těší mě, že vás přišlo tolik. Doufám, že vás teda nesklamu a že vám řeknu něco zajímavého. Proč jsem si vlastně vybral tohle téma? Už dlouhou dobu stavím týmy. V podstatě, když už jsme vlastně začínali naši první vlastně firmu v roce 2008, což už je nějaký pátek zpátky, a když se jak se vlastně hrozně rychle vyvíjí ten trh vůbec e-shopu, webových stránek, vůbec jakoby IT, tak je to fofer. Za tu dobu jsem postavil vlastně řadu týmů. Některý jsem vlastně stavil, protože jsem ten tým potřeboval. Někdy jsem byl součástí týmu, vzhledem k tomu, že jsem relativně aktivní v řadě oblastí, tak vlastně často jsem součástí nějakých týmů, ať už je to například Google Business Group nebo další zájmové skupiny, a v podstatě do těch týmů přicházíte hrozně často. Ta prezentace, o které tady dneska budu mluvit, je vlastně takový docela sled mých myšlenek, takže nečekejte, že to má nějaký krásný řád nebo že to je zabalený v super pohádce. Není. Má to dvě takové části. Já jsem si řekl, že vám zodpovím na to, co jsem napsal do anotace na webu, protože tak nějak jako já jsem potřeba vypsat přednášku a měl jsem na to asi minutku, než jsem někam musel odběhnout, takže jsem práskou, co mi napadlo. A pak jsem teda řekl, že vám na ty odpovědi odpovím. Takže to je v první části. A v druhé části tam potom spoustu myšlenek, které mi tak vlastně napadají, když se bojíme o kolo funkčního týmu, protože já to vnímám, že to není jenom o týmu, jenom o partě 5-10 lidí, ale že vlastně k tomu týmu patří spoustu věcí, ať už je to hiring, ať už je to vůbec vedení těch lidí, ať už je to vůbec komunikace. Ta oblast vnímám ji jako podstatně větší. Ještě abych se představil, tak v podstatě, kdo jste nebyl na zahájení, tak uvidíte video poprvé, kdo jste na zahájení byl, tak doufám, že se vám líbilo a pustím ho znova. Jiří Kolařík zbožňuje detaily, je posilý organizací a efektivitou. Používá GTD, vyznává svobodu v práci a je velkým fandou Apple. Působí Social Bakers na pozici Product Ownera. O své znalosti a dovednosti se dělí a předává je dál. Je pro kdy jakou špatnost. Silná auta i rychlá jízda mu rozhodně nejsou cizí. Miluje cestování a potkávání nových lidí. Rád si také pochutná na dobrém jídle. Ve volném čase organizuje plzeňský barcamp. Prostě dělá věci, které jsou za ním vidět. Kolda posouvá své hranice a možnosti dál. Zvláštní pocit vidět sám sebe. Tak. Takže jaký úvod, a nemusel jsem k tomu nic moc říct. Jeden citát, který se mi hrozně líbí, já vám ho přečtu. Nejlepší vedoucí je ten, který umí vybrat dobré lidi k naplnění svého úkolu, ale má dostatečnou sebekontrolu, se jim neplést do cesty. Je v tom skryto mnohem víc, než si možná myslíte. Je to hrozně krásně napsaný. A vlastně shrnuje to úplně celou přednášku, o čem budu mluvit. Takže pokud se pamatujete tenhle slide, tak v podstatě to je jako super a splnilo to očekávání. Ale pojďme k věci. Na začátek ještě taková jako drobnost. Budu mluvit v podstatě o IT. Ostatní obory jednak do nich nevidím a jednak teď pro mě nejsou nějak v hledáčku. A druhá věc, mluvím o tom, že chci schopný tým, mluvím o tom, že ten tým chce něco dosáhnout. Pokud chcete postavit nějaký korporát firemní, kde budete ulívat nějaký dotace a je vám jedno, jestli to funguje, o tom mluvit nebudu. Mluvím o tom, že chcete něčeho dosáhnout. Takže dvě takové věci, aby jsme si jenom tady vlastně rozuměli. Tak, tým. Tým je super. Dneska vlastně spoustu věcí bez týmu už neuděláte. Pryč jsou takové ty věci, kdy stačil jeden člověk na to, aby vyvinul počítačovou hru. Stačil jeden člověk, aby udělal webové stránky. To je dávno pryč. Vemte si, kolik je starostí kolem toho připravit jednu obyčejnou prezentační stránku, kde budete prezentovat, řeknu, jenom sami sebe. Už to není jenom o tom, že si sednete sami k počítači, ale potřebujete nějakého grafika, možná už technika, potřebujete někam umístit. Teď vlastně už kolem toho běží vlastně nějaká kampaň na sociálních sítích. Těch věcí je spoustu. A spoustu těch věcí dneska sami jako jedinec nezvládnete. Proto tým. Co je lepší než tým? To je podle mě funkční tým. A teď se vás zeptám, co si představíte pod pojmem funkční tým? Křičte na mě, co vás napadne, když slyšíte slovo funkční tým? Efektivita. Jasně? Super. Opakovaně dosahuje cíl. Perfektní, perfektní. Organizace, spolupráce, skvělý. Úžasný. Tak to je paráda, tak já vám to za tolik jako novýho neřeknu. Vy jste v podstatě dost z těch věcí vlastně jakoby zmínili. Jedna z klíčových věcí je, že vnímám funkční tým jako tým, který je schopen dosahovat cílů a ty cíle dokáže plnit. Pokud nebudete plnit ty cíle, tak v podstatě nevyděláte, že jo? Často je to o biznisu, takže vy potřebujete, aby ten tým doručoval. To je prostě první věc. Ale nestačí jenom tohle. Vy potřebujete, aby se ten tým u toho v podstatě bavil, aby to ten tým naplňovalo, aby se ty lidi posouvali. Protože ty lidi, který vlastně, když chcete do těch funkčních týmů, tak často potřebujete schopný lidi. A ty schopní lidi, jak tady budu mluvit za chvilkou, často nejsou blbí. To je jako dobrý si uvědomit. A spoustu lidí, ono, teď se smějete, jo, ale je potřeba si fakt uvědomit, že když si jakoby naberete nějaký jako fakt chytrý lidi do týmu,
tak s nima jen tak nemůžete jakoby vyjebat, nebo nemůžete jen tak jako na ně zkoušet nějaký věci, které se leckdy jakoby projdou. Oni jakoby nejsou blbí, takže spoustu vám věcí jako neprojde kolem toho. Ty lidi často znají svoji hodnotu. Ať už je to to, že vlastně nepůjdu pod svoji úroveň, pod svoji nějakou morálku, kterou mají, tak samozřejmě znají i nějakou svoji finanční hodnotu. To je zase, pokud stavíte nějaký tým a chcete nějaký šikovný lidi, tak potřebujete počítat s nějakou hodinovkou nebo s nějakým jakoby nasazením. Ty lidi často dělají nějaké chyby. Je potřeba připravit jim prostředí, aby ty chyby vlastně mohly dělat. Když ty lidi zavřete do nějakého anonymního prostředí, kde v podstatě je to všechno jako fabrika jedno za druhým, ty lidi nikdy třeba nebudou kreativní, což očekám, že často těch funkčních týmů vlastně chcete, aby ty lidi přinášeli nápady. Nemusí to být převratné změny, abyste vymysleli perpetuum mobile nebo změnili svět, ale často stačí pár věcí, jak to vylepšovat. Ty lidi můžou kdykoliv odejít. Je to proto, že oni znají svoji hodnotu a jsou šikovní, jsou schopní. Je dobrý s tím počítat a nenechat si ty lidi proklouznout mezi prsty jen tak z nějaké hlouposti. Mám tady třeba jakoby příběh, který byl u nás, když jsme zařídili nové kanceláře, tak tam natáhli nový koberec a řeklo se, že si budeme zouvat. A kolega, který celoročně chodí v Kanadách, si takhle hodil ty Kanady na stůl a povídá. V minulé práci bylo poslední, co mi řekl, že si jemu přezůvky. A myslel to naprosto vážně. To je jeden z nejschopnějších programátorů, který máme v práci. Dělá 4x tolik jako průměrný velmi schopný vývojář. Ale přezouvat se nebude. Jeho Scrum Master mu druhý den přinesl balení návleku do nemocnice, by se nemusel přezouvat. Naštěstí se to teda nezavedlo, takže bačkůrky nepotřebujem. Ale chtěl jsem třeba poukázat na to, že skutečně ty lidi by opravdu mohli odcházet z velkých maličkostí. Tak, ty lidi často řeší vlastní projekty. Stejně jako já třeba jsem tady vlastně dneska pomáhal organizovat plzeňský barcamp, tak je to vlastně nějaký vlastní projekt, kterým člověk žije. Spoustu lidí ty vlastní projekty má. Google například má vyloženě vyhrazeno 10% pro svých zaměstnance, kdy se ty zaměstnanci musí věnovat vlastním projektům. Je velmi zajímavý, že vlastně ty lidi opravdu potom nedělají jen tu práci, kterou musí, ale můžou dělat v podstatě úplně cokoliv, co je vlastně naplňuje, co samozřejmě rámcově nějak souvisí. Tak, to je asi k tomu. Možná ještě teda poslední maličkost. Budu mít častěji konflikty. Jasně, souvisí to s tím, že ty lidi znají svoji hodnotu, jsou to osobnosti, mají nějaký názor. No, nejsou blbí, že jo. Takže často ty lidi budou v konfliktách a to vlastně není často na škodu. To, že se ty lidi, nechci říct pohádají, ale že si vlastně řeknou ty názory, projdou si ty argumenty, tak to vlastně ten tým nebo ten produkt, na kterým ten tým pracuje, může neuvěřitelným způsobem posunout. A opět to vnímám jako výhodu. Tak, jedna z otázek, kterou jsem měl v prezentaci, byla, kde najít schopný lidi do týmu. Je tu někdo, kdo hledá nějakého parťáka nebo člověka do týmu? Jo, všichni. To jsem si tak nějak jako myslel. Je pár věcí, jak vlastně ty lidi přivést. Jedna věc je, že vlastně zajímaví lidi přivedou další. Pokud budete mít ve firmě člověka, který tou firmou žije, který je nadšený, který ho to baví ta práce, on sám bude večer po hospodách, po konferencích, vůbec v zájmových skupinách, tam, kde jsou ty lidi, který vy byste vlastně potřebovali. Grafik se bude bavit s grafikama, vývojář s vývojářema. Tak on tam bude šířit sám vlastně to dobré slovo té firmy nebo toho týmu. Takže to je jako velmi dobrý způsob, jak vlastně získávat lidi. Vás to jako firmu nebo ten tým, který potřebujete rozšířit, nic vlastně jako nestojí, kromě toho, že toho člověka musíte zapojit natolik, aby byl ochotný v podstatě svým jménem šířit informace o té firmě. Pokud jste vlastně fakt dost dobrá firma, tak ty lidi sami přijdou. To je jako hrozně super stav, když jste v tomhle a vlastně ty lidi se vám hlásí. Prostě jste Facebook nebo Google a všichni si myslí, že tam je to prostě super, tak tam vlastně jako chtějí nastoupit. Teď se netěří, že to tam super není. Chtěl jsem jako poukázat na to, že vlastně je tady, ty lidi to vnímají, že to je Google, že v Google by chtěl pracovat každý, nebo že opravdu je spoustu lidí, pro který je to zajímavý. Takže stačí to jméno. Potom samozřejmě jsou vlastně nováčci, kteří studujou střední vysokou školu. Můžete si vzít vlastní juniory. Je to velmi zajímavý způsob, jak ty lidi získat. Je trošku potřeba počítat s tím, že ty lidi často jako je potřeba zaučit. Možná ne vždy to dopadne tak, jak byste si třeba přáli. Naše české školství zase nenabízí až tak super kandidáty, jak bychom si třeba my v biznisu přáli a vlastně oni ty kandidáti často ty první dny, měsíce, možná roky zjišťují, že vlastně takový to, co učili na té školní půdě a ta realita je vlastně jako absolutně jako jinde a chybí jim třeba i základní návyky. Na druhou stranu těch lidí z těch škol vlastně proudí spousta, takže je to určitě způsob, pokud chcete jít touhle cestou a můžete, tak junioři jsou super. No a další věc je přetáhnout ty lidi. Ono totiž, když ty lidi budete přetahovat, tak je vlastně potřeba si uvědomit, že všichni šikovní lidi někde jsou. A
oni budou pracovat tam, kde je to baví. My jsme se bavili o tom, že ty lidi mají rádi tu práci, že dělají to, co chtějí, znají svou hodnotu a nemají problém odejít. A to je přesně ono. Vy potřebujete tyhle lidi, kteří někde už jsou, přetáhnout k sobě. A to je docela složitý kolečko, nebo vlastně spoustu věcí, které vlastně byste měli systematicky připravovat, aby vůbec ty lidi měli potom zájem k vám mít. A to, že to jde, tak je třeba důkaz Airbanky nebo Social Bakers, který dohromady vzali v podstatě téměř 1000 lidí, nebo přes 1000 lidí. A ty lidi všichni někde pracovali, nebo drtivá většina z nich někde pracovala. A přesto ty firmy měly možnosti, měly způsoby, měly nějaké lákadlo, které ty lidi získali. A troufám si říct, že v obou firmách jsou velmi zajímavé osobnosti, kteří dělají svoji práci dobře a v těch týmech můžou pracovat vyloženě parádně. Jedna taková myšlenka, která mi vlastně často napadá, je to, že najímejte ty lidi pořád. Vůbec nechápu, proč někdo řekne, my teď nenabíráme. Já tomu nerozumím. V okamžiku, kdy mám schopného člověka, tak ho přece vždycky najmu. Jakmile za mnou přijde někdo šikovnej, tak pokud vyloženě nechci růst, nebo vyloženě řekl jsem, že mám nějaký jako, že prostě nechci ten biznis posouvat, nebo jako teď jsem se trošku zamotal, aby se jakoby ta firma neposunula, pokud to chci uměle držet, tak ano. Ale jinak si myslím, že vlastně vždycky byste měli mít otevřený dveře pro ty lidi. A vždycky je možný zaměstnance nějakého vyměnit, určitě se tam najde někdo méně schopnej, můžete si tam použít někoho, nebo nasadit do toho týmu někoho schopnějšího, někoho šikovnějšího, někoho, kdo tam bude třeba pasovat lépe. A přijme hrozná škoda prostě nehajrovat nebo vůbec nedělat ty aktivity průběžně. A přitom vydám to hrozně často. Přijdu a my nenabíráme. Ne? Tak nenabírají. Spoustu firm už dělá jenom takový to, nenašel si třeba psanou pozici, napiš nám, co umíš a my ti třeba pozici najdem. Myslím, že Symbio to třeba zrovna někde má. Přijde mi to hrozně takový fajn, mrknete, jestli něco to, můžete si napsat, o co byste chtěli. Tak, další z otázek, co jsem zmínil v anotaci, jak si vlastně vůbec nastavit tu spolupráci. Já to vnímám jako pár věcí. Když těm lidem dáte vlastně jasný zadání, jasně jim řeknete, co mají dělat, dáte jim k tomu nějakou svobodu, tak aby vlastně mohli vůbec se realizovat, aby se nebáli chodit do práce, aby vlastně mohli skloubit osobní a pracovní život a budete s nimi jednat fair play. Myslím si, že ta spolupráce může fungovat bez problémů. Myslím si, že v tom není nic víc. Je to vlastně hrozně jednoduchý. Je dobrý si udržovat kulturu. Když už máte zavedenou kulturu a věřím, že každá firma nebo každý tým by tu svoji kulturu měl mít, měli byste vědět, co chcete a jak toho chcete dosáhnout. To je nějaká kultura, kterou vlastně si myslím, že byste měli stále šířit mezi ty lidi a měli byste na ní neustále pracovat. Ona se může vyvíjet, to je naprosto v pořádku, ale měli byste to mít pořád na paměti. Pardon. Že ta kultura je něco, co tam žije a co odlišuje vás od konkurence. Taková poznámka k tomu, jak vypadá trh s vývojáři. Je tu někdo z vývojářů, programátoři, kodéři? Dost lidí. Ten trh s vývojáři je dost, bych řekl, takový našláplej. Všichni bychom potřebovali vývojáře, ty vývojáře údajně nikde nejsou. A je tady možná pár důvodů, jakoby proč. Jednak oni jsou trošku jakoby rozmazlení tím, že vlastně už ví, co chtějí, dostávají často jakoby vysoké nebo hodně zajímavé mzdy a tím pádem potom jako vlastně už přehazování těch lidí spoustu firm už prostě na to jednoduše nebá, nebo už prostě nepůjde za nějakou hranu, nebo už jako jsou ty podmínky pro ně vyloženě problematický. Další taková věc, vy co se hlásí, nevím, kolik třeba nabídek vám chodí denně na LinkedIn, ale třeba co vím lidem v mém týmu, tak jsou to jakoby, já nevím, to jsou opravdu desítky mailů, které chodí třeba jako denně nebo týdně, podle toho, jako kdo to je. A když to vemu, tak v podstatě každý týden někomu z našeho týmu, nebo každý den, každému člověku v týmu přijde nějaká nabídka na práci. A jsou to zajímavé nabídky, jak český, tak zahraniční. A ty vývojáři to sakra vědějí. Když vám někdo bude posílat každý den na mail, že vás chce zaměstnat a že tady máte prachy a v podstatě jako stačí jenom přijít, tak vy si budete sakra vybírat, kde pracujete. To je právě ten moment, kde vlastně vy musíte zaujmout ty lidi. Není to o tom, že prostě vypíšete nějakou pozici někam na jobs. Teď se toho serveru nechci nějak jakoby dotknout, věřím na spoustu jiných pozic, než třeba vývojářů, to může být fajn. Ale na jobsech ty vývojáře neseženete. Proboha, co by tam dělali? Oni mají ty nabídky v mailech, jim lidi volají, za nima lidi jezdějí. Oni nepotřebují se dívat na nějaký portál, oni nebudou číst žádný letáček. Vy je musíte zaujmout, vy musíte najít cestu k tím lidem, který potřebujete, a to už můžeme odlínout i od těch vývojářů, ale obecně od těch šikovných lidí. Oni někde jsou,
znají svou hodnotu. A vy je potřebujete zaujmout. Vy potřebujete najít tu cestu, jak se k těm lidem dostat a jak jim nabídnout něco hezkého. Já třeba měl zrovna teď pár dní příjemnou zkušenost s Airbank. Byl jsem na jedné konferenci, kde Airbank představoval jejich knihu. A ta kniha je vlastně jakýsi manuál, když nastupíte do Airbank, tak jaké vyznávají hodnoty. Je to velmi krásně zpracovaná kniha, dává to hrozný smysl. A já jsem tweetnul, že se mi to jakoby líbí a menším se tam jakoby tu Airbank. Airbank odpověděli, nebo někdo ještě další z lidí tam napsal, hele, to je super, nedal bys to stáhnout? No a za chvilku mi přišla jako odpověď od Airbank a bylo tam napsáno, no, stáhnout se to nedá, ale když tam nastoupíte, tak to máte jako povinný čtení. Což mi přišlo vtipný. A pamatuju si teď tu Airbank, ty ostatní nabídky, které mi přišly tenhle týden, já nevím, co to bylo, já to většinu jako něco Německo, nebo nevím. Ale tohle mě zaujalo, dokonce to říkám tady vám, protože to bylo něco, prostě třeba co mě zaujalo, vytrhlo mě to nějakým způsobem, udělal něco, co jsem třeba nečekal. Takže velmi, velmi zajímavá věc. Otázka je si vlastně důležitý rozvoj, já už jsem to tady nakous a já se domnívám, že ty šikovní a schopní lidi se určitě potřebují vyvíjet. Bez toho to určitě nebude fungovat. Je potřeba těm lidem vlastně dát dostatečný prostor na to se vyvíjet. Pokud mají být 8 hodin v práci a vy chcete, aby 10 hodin pracovali, tak toho prostoru na to jako vzdělávání tam moc není. Třeba v Social Bakers máme nastaveno třeba 10% na refaktoring a na nějaké jakoby opravy věcí, které vlastně jakoby oni chtějí na tom produktu zlepšit. Takže si můžu vlastně vybrat, když plánujeme na 14-denní iteraci, tak si vlastně můžou kluci říct, hele, já vím, že ty tohle chceš, ale hele, my máme 10%, hele, my si chceme opravit tohle, protože nás to neskutečně sere. A já řeknu, ano kluci, to můžete udělat. A oni si vyzkouší třeba novou technologii, zapojí tam nějakou novou možnost, ono to často nevyjde, co vlastně budeme povídat, oni chybujou. Ale mají tu možnost si to vyzkoušet a často vlastně díky tomu, že tu možnost dostali, tak se přijde na zajímavé věci, můžeme ten produkt posunout. A právě díky tomu, že jsme jim dali tu možnost se vůbec nějakým způsobem realizovat a zkoušet nějaké nové věci, že vlastně mohli vystoupit z takového každodenního třeba, dejme tomu rutinního kolečka, co si mě povídat, často se ta práce opakuje, často je to dost i často jako nudný. Kromě toho je určitě fajn ty lidi vlastně vůbec třeba posílat, nebo nejen posílat, ale vlastně, aby ty lidi vůbec byli motivováni a chtěli jít na různé konference, semináře. Tak jako tady třeba vlastně sedíte vy, to je vždycky pro mě úplně krásná známka toho, že prostě je sobota, dneska teda prší, jo, ale jinak jste mohli dělat spoustu jiných věcí venku a vy přesto jste se vlastně sebrali a trávíte čas tady na barcampu, kde potkáváte ty lidi, kde nasáváte tu atmosféru, kde získáváte další podněty. To vnímám jako krásný způsob toho, jak se učit. A přesně tohle vy byste vlastně měli umožňovat těm lidem v těch vašich týmech, aby vlastně nestrádali, aby mohli se rozvíjet, aby se dozvídali novinky, aby vlastně mohli být v kontaktu s těma lidma, kteří mají stejné problémy. Koneckonců bys i mohli postěžovat na stejného šéfa nebo na to, že grafici to furt neumí nakreslit. To je hrozně fajn dát těm lidem prostor, aby tam mohli chodit a mohli tam pít. Z pohledu developmentu úžasná věc, která u nás funguje už vlastně několik let, tak je vlastně s code review. Jeden vývojář udělá práci, druhý vývojář vlastně to po něm musí zkontrolovat tu práci. Je to neuvěřitelný posun toho, jak se kluci začali zlepšovat, jak kluci přestali prasit kód a jak vůbec se dostali k zajímavým myšlenkám. Protože když víte, že ten kód po vás někdo za chvilku uvidí, tak vy si dáte pozor, jestli tam napíšete tohle nebo ne, že jo? Přece nejste blbí, že jo? A on to pozná, že jste to napsali jako špatně, nebo že to není ono. Neuvěřitelně to funguje. To je například code review tady v developmentu. To za nás byla obrovská věc, kterou jsme vyzkoušeli a nemůžem si ji vynachválit. Schopní lidé se potřebují posouvat. To je to, co jsem říkal. Je potřeba na to myslet a dávat jim dostatek času. Přestože vám to bude připadat hrozně problematický, protože vy máte teď tu zakázku, že jo? Vy teď máte ty deadliny, že jo? Ty jsme mimochodem Social Baker zrušili, to taky jako super, jo? Když zrušíte deadliny, tak development začne vyvíjet rychlejš a líp, jo. Baví ho to, doručíme to fakt jako mnohem líp a rychlejš a nikdo nedržkuje. To je úžasná věc, kdybyste chtěli zrušit deadliny, můžu doporučit. Prská zbytek firmy, ale když to překousnou a máte k tomu podporu vedení, je to něco neuvěřitelného. Pokud už ale ty deadliny máte, tak vás to vlastně tlačí, potřebujete něco doručit včas. A teď vlastně si řeknete, dobře, a teď jako tomu člověku dám jako co 10-20% jako tady, to on jako den bude na konferenci, ale já tady mám projekt. Je potřeba si to uvědomit a podchytit to. Toho člověka v tom týmu nemáte na jeden den, pokud ano, tak ho nemusíte školit. Pokud je to někdo, s kým počítat dlouhou dobu, tak myslete na to, že ten rozvoj pro ty lidi v tom týmu je velmi důležitý. A často si myslím, že na to spoustu lidí zapomíná.
Další takové téma, o které jsem vlastně chtěl jenom tady nakousnout, je kolik stojí přijmout nového zaměstnance. Počítal jste to někdy někdo? Na co jste přišli, kluci? Dva se tu hlásím, můžu? Hodně moc. Hodně moc? To třeba 300, 400, 500 tisíc. Byl jsi v šoku z toho? Co jo. Hlavně jsme pak museli, když jsme si je neschopili. Ano, ano, super. Můžu i tebe poprosit o názor? Hodně času a hodně energie, no. Jo. Kdo jste to nepočítal, doporučuji vám to udělat. Posadíte se to na prdel. Není to žádná sranda, ale je dobrý to vědět. Pomůže vám to totiž potom vést pohovory a pomůže vám to líp si vybírat lidi. Když totiž víte, kolik vás stojí nabrat jednoho zaměstnance, budete přemýšlet o tom, jak se k těm lidem budete chovat, jak vlastně vůbec budete vybírat, jak vůbec budete postupovat. Pár věcí, které jsem tady vlastně napsal, ten člověk často první týdny nebo měsíce nic moc neudělá, protože je samozřejmě nováček v té firmě, takže vy ho sice platíte, ale ta práce žádná. Kromě toho teda jste mu přiřadili, pokud ne, tak je to špatně, pokud ano, tak nějaký senior z vašeho týmu nebo z jiného týmu, tak ho vlastně zaškoluje. To znamená, už vám stojí dva lidi. A teď pokud měsíc už budou stát dva lidi, dva platy, jednoho novýho, jednoho nějakého seniora, protože potřebujete, aby se učil od někoho schopného, tak to samo o sobě zajímavá položka. K tomu náboru je potřeba počítat to, že vlastně jako máte třeba jednoho nástupujícího, ale měste třeba 10 kandidátů. Tak je potřeba spočítat, že vlastně 10krát jste vlastně měli ty schůzky. Pokud máte nějaký HR oddělení, řekněme, tak oni že ho potřebují komunikovat s tím uchazečem, musí někde zpracovávat, je tam nějaká režie, která tam je potřeba. Ty uchazeči často prochází různými výběrovými koly, ať už jsou to pohovory, ať už jsou to nějaké odborné testy, ať už je to nějaká třeba schůzka s týmem. My ho taky děláme. Každý uchazeč musí s náma jít s týmem do hospody a tým má právo veta. Takže pokud řeknou, že prostě po hospodě, hele, tohle prostě burana ne, tak HR mu napíše, bohužel, vaše schopnosti a týmová spolupráce nebude dobrá u nás, zkuste štěstí jinde. To se mi líbí, a takže zase, kdybyste co chtěli, tak vzít kandidáta do hospody s týmem, do kterého půjde, je neuvěřitelná věc. Je to prima. Takže můžu doporučit. Kromě toho samozřejmě platíte nějakou inzerci, pokud, ať už je to, že musíte upravit webové stránky, kde vyvěsíte nějaký letáček, ať už je to práce nějakého třeba grafika nebo nějakého kopíka, který vlastně napíše nějaký letáček, nebo který vůbec řeší třeba texty na sociální sítě. Vlastně ať už řešíte ten nábor jakkoliv, tak v podstatě vás to je, co stojí. Můžou to být i nějaké návštěvy různých veletrhů, cokoliv děláte, je potřeba si to spočítat. A to už je docela jakoby hodně položek, že jo? Jedno z nejoblíbenějších je platba agentuře, to mám nejradši. Víte, když vám agentura dodá zaměstnance, kolik zaplatíte té agentuře? Jo, je to přesně tak. Zaplatíte mu obvykle 2 až 3 platy. Což si řeknete, tyjo, to jako je docela masakr, ne? Takže když jako vemu někoho zapade, tak já jako vyplásnu 100 pady a gošce za to, že mi připoslal životopis. Pánečku. Je to jako hodně dobrý si tohle uvědomit. Mimochodem důvod, proč vlastně spoustu firm nabízí takovýto, hledám ti 30, 50 tisíc, když mi někoho doporučíš. No jasně. Jde to o třetinu nebo o 2/3 levnější, než když by to sehnali přes agenturu. Takže hodně zajímavý. A teď si to vlastně počítejte, dostáváme se na obrovský čísla. Ty čísla jsou skutečně obrovský a opravdu vám doporučuji, zkuste se nad tím zamyslet. Pobavte se s lidma, kteří na tom pracují, podívejte se na to jako kolečko, co ten zaměstnanec vlastně stojí. A k čemu byste měli dojít, je vlastně myšlenka toho, za jak dlouho ten zaměstnanec může odejít, aby se vám vůbec zaplatil nábor. Čili on ještě nevydělal firmě, on ještě nic nepřinesl, on se mu pouze zaplatil nábor. A když tady budeme vycházet z nějakých jako několika set tisícových položek, tak opravdu ten člověk musí u vás jako pracovat dost dlouho. A teď si vemte, že vám odejde ve zkušební době, nebo že ho nějakým způsobem naštvete, nebo že mu pak nedáte ten prostor, že se s ním nebudete bavit, že nesedne do toho týmu, což vyloučí ta hospoda, že jo, prýma, ušetříte docela jako spoustu peněz. Takže opravdu myslet na to a říct si, kde je to vlastně vůbec jako rentabilní. Tak, už jste tady slyšet takovou krásnou znělku na začátku a já vám k tomu chci pustit takové video, protože chci si mluvit bavit o různých osobnostech v týmu. Thank you.
Tak, co jste si odnesli z toho filmečku? Co vám tam přišlo zajímavý? Zaujalo vás tam něco v rámci týmové spolupráce? Zvířátka. Zvířátka byly super. A co dělali ty zvířátka? Proč jich tam bylo tolik? Ježíš, to je cíl. Jasně. Jsou různorodá, umí nabídnout různé věci. Prosím? Jsou různorodá, umí nabídnout různé věci. Jo, to je přesně to, co jsem chtěl říct. Vy jako tým potřebujete, ani jeden z těch zvířátek by to nedokázal sám. Potřebujete ten tým, o kterém jsem mluvil vlastně na začátku. A vy potřebujete různé osobnosti v tom týmu. Na to se často zapomíná a lidi, kteří vlastně jsou podobného ražení, tak si k sobě schánějí lidi podobného ražení. Pak to často dopadá tak, že máte dva hardcore vývojáře, který jako hardcore vyvíjí, což je super, ale vlastně ještě nedoručili jedinou prodatelnou hodnotu, protože že ho jakoby oni vyvíjí a to řešení je fakt super, ale chybí tomu nějaká business hodnota. Pak můžete mít zase naopak vlastně lidi, kteří si zase jenom jakoby povídají o tom, jak to bude super, mají spoustu plánů, mají všechno naplánovaný, ale vlastně ještě nepíchli do toho kódu, takže vlastně zase nemají co prodat. Je dobrý ty lidi vlastně nakombinovat a použít do toho týmu, přestože se to spoustu lidem nemusí líbit. Tak opravdu nakombinovat ty lidi. Stejně tak třeba hodně se teď promílá téma vlastně žen v IT. Mě těší, že tady vlastně vidím spoustu ženských tváří, to je parádní. A mně se líbí, že se ten trh vlastně IT jakoby mění. A já se domnívám, že ty ženy v tom mají svoje místo. Jsou šikovný a umí spoustu věcí, jak řekl bych, po tom ženském stylu, což my prostě chlapi nemáme. A dohromady to dává ten smysl. Takže já si myslím, že smíšený týmy jsou opravdu dobrý. A to nemluvím o tom, že vývojáři třeba si vezmou čistou košili jednou za týden, nebo opravdu to může fungovat. Ty lidi mají určitě silné stránky, takže ty podporujte. Určitě znáte takový to sangvinika, cholerika. Já mnohem radši mám pozitivní povahové profily. To se mi hrozně líbí, pokud neznáte, tak se nastudujte. Jsou to vlastně 4 takové skupiny, kam by se dali ty lidi zařadit. A pokud vlastně víte, kdo má jakou pozitivní povahovou vlastnost, tak ho můžete přesně na to vlastně ne použít, ale využít tu jeho vlastně sílu v to, v čem je dobrý a tomu v tom týmu dát. Velmi, velmi inspirativní. A jak už tady vlastně padlo, ty lidi mají vlastně společný cíl, to je určitě věc, která je vyloženě spojuje. Tak. A jak dobře vést tým? Napsal jsem pár takových poznámek, které mi napadají. Myslím, že to úplně vypovídající. Na cokoliv story zapomenete, tak si myslím, že je chyba. Na co se třeba často zapomíná je děkuju. Spoustu lidí odevzdá práci, ale nikdo jim neřekne děkuju. Jedno malý děkuju, tím nemyslím dík v mailu, ale tím myslím, hele dík Franto, fakt jsi mi pomohl, hele díky, dobrý. Obyčejný poděkování a může udělat hrozně moc a zapomíná se na to. Nic vás to nestojí a tomu člověku skutečně si často zaslouží jako tu pochvalu. Podpora, motivace, důvěra, umožňovat tím lidem věci. Určitě všechno z těch věcí nezapomínejte průběžně s těmi lidmi si hlídat. Ohledně vlastně toho vedení týmu, mám tady pár takových myšlenek, které mi napadají. Jestli umíte uznat chybu. Já se často setkávám s lidmi, kteří vlastně si říkají, že jako prostě jsou ty jako vedoucí toho týmu, ale oni neumí uznat chybu. To je cesta do pekel, prostě ten tým vás přestane poslouchat. Přesně si křičíte vpřed nebo za mnou, znáte to z té války, že jo? Jestli někdo křičí vpřed a žene vlastně ty lidi, tak oni mají úplně jinou motivaci, než když někdo se rozběhne jako první a volá za mnou. To je obrovský rozdíl. To, jak vy vlastně ty lidi budete vést. Jestli vy půjdete příkladem, jestli vy budete dodržovat ty hodnoty, tu firmní kulturu, kterou jste si dejme tomu stanovili nebo vymysleli. Akceptujte jejich řešení. Když jsme se bavili o tom, že tam máte ty šikovní lidi v tom týmu. Tak pro boha je poslouchejte. Často grafik to umí nakreslit třeba lépe než vy, programátor to umí lépe naprogramovat než vy. Poslouchejte je a dejte jim šanci, aby se mohli realizovat. K tomu jim odstraňte překážky. Pokud jim cokoliv brání, nedovolte, aby jim to překazilo tu práci. Myšlenka, kterou bych si chtěl, abyste si odnesli, je vlastně, abyste nebyli vedoucí, ale vlastně, abyste byli lídry. Cítíte v tom ten rozdíl? Fajn. Tak doufám, že bude spoustu z vás lídrů, ty, kteří máte týmy. Jak jsem říkal, tým by neměl mít pocit, že je jedno, co uděláte. Nebo co ten tým udělá. Tak. Pokud tým něco vytvoří a ono to jako vlastně nemá žádný efekt. Prostě oni na něčem pracují, ale ono to neprodá. Oni něco dělají, ono to nemá ten efekt, ono nemá to ten dopad. Tak je to hrozně demotivující pro ten tým. Tak určitě nechte týmy dělat to, co má smysl. Pokud už se ten tým pro něco rozhodne, tak ať to opravdu stojí za to. Tak. A v té druhé části jsem slíbil, že řeknu pár myšlenek, které mi vlastně tak napadají. Jedna věc jako lídra, často je to hrozně těžký, ale musíte si uvědomit, že ten tým musí fungovat i bez vás. Znám spoustu lidí, kteří zase vedou ty týmy a
oni v podstatě jakoby na dovolené si neumí vypnout notebook, oni vlastně jsou furt ve stresu, oni furt něco kontrolují, oni tomu týmu vlastně vůbec nevěří. Vy jste v tom týmu proto, abyste určovali směr, abyste ty lidi jako nějakým způsobem motivovali, ale že tam proboha týden nebo 14 dní nejste, ten tým přece tomu rozumí, teď je to tým odborníků. Nebojte se toho. Spoustu lidí má třeba strach, že když se vrátí po 14 dnech s vypnutým počítačem, takže někdo řekne, hele, ty jsi tu 14 dní nebyl, tak to tě nemusíme platit, že jo? To je přece hloupost. A zase soudný člověk to ví. Velmi zajímavá myšlenka. Do toho týmu si dávejte šikovnější, schopnější a chytřejší lidi, než jste vy. Myslím tím odborně schopnější. Prostě přesně a tě, programátor programátorem a grafik grafikem. Najmejte si tam ty lidi. A nebojte se toho, že vám přerostou. Ono to je často problém, proč že státní sféry nebo tyhle věci často jdou do kytek, protože vlastně ten blbec si najme většího blbce, který si najme ještě většího blbce, aby vlastně si nepoznal, že jsou blbci. No jo, jenže ono to tak jako je. A teď vy jim třeba máte něco dodat, že jo, tak jednáte s třema blbcema najednou a to už jako vůbec není dobrý. Takže určitě myslet na to a opravdu si brát ty šikovný lidi do těch týmů. Věc, kterou já osobně vnímám jako velmi důležitou, je, že bychom měli přestat si hrát na takový to, co tady bývalo dřív, že je nějaký zaměstnavatel a hluboko pod tím nějaký zaměstnanec, který jenom tupě poslouchá rozkazy. Myslím, že v IT už je to nastavený velmi zajímavě, tím už, co jsem i říkal, to dává smysl. A promiň? Že obráceně kolikrát. Jakoby, že třeba u programátorů je to dost jako daný, že se přizpůsobuje někdy práce nebo vůbec komunikace tomu, jak on potřebuje. Jo, ano. V extrémním případě. V extrémním případě, přesně tak. Pointa, kterou se vlastně chtěl říct, prostě berte ty lidi jako sobě rovný, ať už jste zaměstnavatel, nebo ať už jste jenom třeba ten líder toho týmu, nebo prostě kolega, berte je jako partnery, ne jako nějakou onuci, prostě slovo dovolená, mě to hrozně drásá, koho se jako dovoluju, jako, nebo prostě to je jako hrozně takový jako zvláštní, takže pokud budete partneři, bude to fajn. Je dobrý si vlastně uvědomit, že ta firma má ty lidi a ty lidi jsou to nejcennější, co ta firma má. Firma bez lidí by nebyla nic. Apple, kdyby neměl svý zaměstnance, co by to bylo? Google, Facebook, o kterých jsem tady mluvil. Ty lidi dělají tu firmu a važte si těch lidí. Kromě toho, teda, když jsme si řekli, že se bavíme v týmu, tak bych to ještě trošku upravil, že vlastně teda funkční tým je to nejdůležitější, co ta firma má. Když budete mít šikovný lidi, ale oni nebudou schopni pracovat v tom týmu, tak ještě to furt není dobrý. Potřebujete ten funkční tým a to je to nejcennější, co ta firma má. K tomu bych přihodil možná už opakovanou věc, ale že komunikace je klíčová. Často dochází k řadě komunikačních problémů, komunikačních šumů. Vy prostě se jenom neumíte domluvit. Vy to myslíte dobře na obou stranách, ale kolikrát jenom vázne ta komunikace. Nastavte si komunikaci tak, aby vám to dávalo smysl. Abyste věděli, kdy, kdo, co potřebuje. Abyste věděli, jestli se zlobí nebo nezlobí v tu chvíli. Jestli je to jako v pohodě nastavený nebo není. Jo? Já třeba už vím, že já jsem dost jako kritický člověk a až mi někdo odevzdá po dvou dnech práci vývojář a já mu napíšu, no dobrý, ale tady máš chybu 1, 2, 3, 4, 5, tak on zajásá. Jenom 5 chyb, Kolda mě pochválil, to je perfektní. Přestože to nedělám jako dobře, je to věc, na který bych měl zlepšit a toho člověka jakoby pochválit. Přesto jakoby oni už ví, že ta komunikace je nastavená takhle, že to neznamená, že tam mají 5 chyb, ale že to je super odvedený úkol, což jsem jim chtěl opravdu říct. A mají tam jenom 5 malých drobných chyb. Ano, a je to to, na čem byste měli v té komunikaci pracovat. Já si ty práce vážím, ta práce je super. Já to nemůžu akceptovat jako product owner bez těch 5 drobností, které tam chybí. Jo, třeba fotka CEO nebo něco tam chybí, jak já to nemůžu pustit bez toho. Ale ta komunikace je klíčová. Zkuste v týmech mít stavitele katedrál. Víte, kdo to je stavitel katedrál? Někdo pokyvuje, pro zbytek teda vysvětlím. V podstatě jsou 3 zedníci, všichni dělají stejnou práci. Přijete k jednomu a ptáte se, co to děláš. No, dávám tady cihlu k cihlenu. Aha. Přijete k druhým a ptáte se, co to děláš. No hele, já tady tak jako dávám cihlu k cihle a stavím z toho tady zeď a ta zeď prostě tady bude prostě takhle sloužit pro nějaký barák nebo tak, to bude dobrý. A přijete zatím stavitelem katedrál a zeptáte se, co dělá. A vidíte, jak se mu roznáří oči a on povídá. Stavím katedrálu, to bude úžasné místo, tady se budou setkávat lidi, to bude nádherný. Prostě tohle místo, které já tady teď buduju, bude sloužit dalším generacím, dalším lidem a to já teď dělám. Cítíte ten rozdíl? U toho zedníka je to možná představitelný, ale vnímají to taky třeba vaši programátoři nebo grafici, aby opravdu vlastně mohli stavět ty katedrály, aby věděli, proč to dělají. Zmínil jsem, že je drahý vyhodit člověka. Na druhou stranu, když je to potřeba,
tak je tam potom ještě věc, že občas jsou zase jako moc drahý si je nechávat. A občas je dobrý to ukončit, dokud to jde, jo, bez kušebce, nebo pokud vlastně snažte se, pokud ten člověk nezapadá do toho týmu, nebo je nějaký problém, tak zase ho prostě pokuste zbavit dřív, než je pozdě. Jo, možná takový jakoby fígl, často když nepřežijou tu zkušebku, tak ty agentury dostávají jenom jeden plat většinou, takže jo. Kdo se nenaučil poslouchat z lídrů, tak podle mě nikdy nebude dobrým velitelem. A je to hrozně důležitý, nechat si od toho týmu říct, co je trápí, v čem mají ten problém. A často jsou to maličkosti, jak jsem mluvil o bačkůrkách, to je přesně jakoby ono. Na někoho fouká klima. Myslím, že ty bláho, prostě tady 200 lidí ve firmě na tebe fouká klima. Ale ano, na něj fouká klima. On 8 hodin denně sedí pod klimou a má z toho problém s krkem. A to je věc, která ho trápí. A ty šikovní lidi klidně odejdou. Ty s tím nemají problém. Věc, kterou jsme začali praktikovat, která je super, už nevím, kde jsem to slyšel, ale hrozně se mi to osvědčilo. Když máte skupinku lidí, tak vždycky vlastně nechávám mluvit toho nejmladšího, který tam je. Je to neuvěřitelná věc, kterou jsem vůbec nevěřil, že by to třeba tak mohlo fungovat. Ale problém je, když máte nějakou poradu nebo nějakou schůzku, něco řešíte, tak kdo se přihlásí? Senior, řekne nějaký názor, prima. A dál? No už nikdo nebude mluvit, že jo? On, pokud je jakoby nejschopnější a nejšikovnější, tak nikdo nepůjde proti němu, nikdo neřekne jiný názor. A ještě hrozí to, že kdyby řekl lepší názor, tak vlastně jakoby problém na dvou stranách, že jo? Seniora to trošku schazuje, junior má problém, není to dobrý. Když to uděláte v obráceně, řeknete, hele, tady je problém, jak bys to řešil ty? Já jsem tu druhý den, no a jak bys to řešil? No já bych to řešil takhle, to je dobrý, napadá těž něco, a takhle, to je fajn. A senior řekne, hele, to je dobrý, a když to ještě doladíš takhle, tak je super. Junior řekl svůj názor, má možnost růst, má možnost ukázat týmu, že ten junior je dobrý. Senior vždycky může mít, jako kdyby navrch, nebo může to doladit. Perfektní stav. Úžasná věc, která se nám hrozně osvědčila. Věc, která mi drásá. Já nevím, jestli někdo říkáte HR jako human resources, jakože lidské zdroje. Mně se otvírá vždycky kudla v kapse. Jaký zdroje? Zdroje nafta, nebo benzín, nebo tu na písku. Ne lidi, ne šikovní a schopní lidi. To nejsou zdroje. Možná, že to je drobnost, ale najímáte lidi nebo zdroje? Jo, chcete partnera do týmu? Anebo galon nafty? Pokud to tak budete stavět, tak opravdu můžete úplně změnit ten pohled na ty lidi. Ty lidi jsou součástí toho týmu. Vy s nimi budete trávit spoustu dalšího času. Ty lidi v tom týmu s nimi budou trávit čas. Posouvejte ty lepší. Když máte dva obchodníky, jeden prodává velmi dobře a druhý podprůměrně. Kdo často dostane školení? Ten slabý. Proč? Pro boha proč? Vy tady máte šikovního člověka, který je dobrý. A někoho, kdo tak dobrý není. A vy se rozhodnete, komu pomůžete. Proč pomáháte tomu slabšímu? Já neříkám, že mu nemáte pomáhat, to je v pořádku. Ale primárně se zaměřujte na ty silný jedince a ty podporujte. Ono nás to bohužel učí jakoby tohleto škola, že jo? Prostě zpívat jsme museli všichni bez ohledu, jestli nám to jde a šplh taky. A vlastně často jsme se nemohli vlastně vůbec realizovat v tom, v čem jsme byli nejlepší, v čem jsme byli vlastně dobří. To tam často vlastně chybělo. Takže opravdu příklad, dávejte si na to pozor. A podporujte ty silnější a schopnější lidi. Jim dejte to školení, je naučte, jak to udělat ještě líp. Dejte jim najevo, že jsou dobrý. Oni to budou vnímat jako pochvalu. A budou makat o to víc a budou rádi. A budete je posouvat. Když ne, tak oni odejdou jinam, kde jim to někdo dopřeje. Věnujte čas vyhodnocování funkčnosti týmu. My třeba děláme retrospekty, kde se sejde celý tým jednou za iteraci a můžeme si říct, co funguje, co nefunguje. To velmi, velmi praktický. Ty lidi se nebojí přijít a říct, ty vole, tohle je hovno prostě. Teď tam bylo, hele, kolovat to zadání, to úplně jako napsal úplně špatně. Já říkám, ty vole, jo, já už to nikdy neudělám. A posouváme se jako tým, velmi dobrý. Věnujte tomu ten čas. Stejně tak se věnujte kandidátům na pohovoru, to už jsem tady vlastně nakousl. Myslím na to, že ztratit zaměstnance je příliš snadný. Nestraťte ho kvůli hloupostem. O celé řadě hloupostí jsem tady dneska mluvil. Je fajn, když si nastavíte prostředí, kde je normální dělat chyby. Jsou třeba i firmy, které vlastně najmou zaměstnance a první úkol mu dají, který 100% nesplní. A dají mu ho právě proto, aby ten zaměstnanec ochutnal to, že selže. On 100% selže, oni to ví. Ale on zjistí, že se nic nestalo. On zjistí, že mu ostatní pomůžou, že mu ostatní rozumějí a on se nebude bát riskovat. Pak začne řešit úkoly, samozřejmě, které jako je potřeba dotáhnout, které jako zvládne dotáhnout, ale on se nebude bát.
je to smutný, ale zhruba tak 90% toho, čemu říkáme jako vlastně tady management, je často komplikování věcí. A často si vymýšlíme tabulky pro tabulky, výpisy pro výpisy, spoustu hloupostí. Dělejte jednoduchý pravidla, ty striktně dodržujte, a lidi to budou zvládat. Pravidlo pravý ruky na silnici, funguje to. Někdy dokonce ten kruháč, jen si to v Římě, zkouší tam zavést 8 variant, jak tam jezdit. Nejlíp to funguje, že tam nedají žádný značky a lidi ví, kdo je vpravo a oni to zvládnou. Funguje to velmi dobře. Myšlenka, kterou bych tu ještě chtěl zmínit, startupy nejsou úspěšní proto, že mají perfektní procesy, ale právě proto, že tam mají pěknou firemní kulturu. A to vnímám jako důležitý. To je to, proč spoustu lidí má zájem o startupy. Protože to, o čem jsem mluvil, často v těch startupech je, jsou tam lidi, kteří chtějí dělat něco zajímavého, kteří chtějí něco měnit, chtějí něco posouvat. A spoustu lidí to táhne. To je to, proč z korporátu odchází spoustu lidí do zajímavých korporátů. Z korporátu do zajímavých startupů, omlouvám se. Když už rychle rostete jako ta firma, dávejte si bacha na to, ať v každém týmu, když stavíte těch týmů víc, je vždycky někdo, kdo už je tam starší a zná tu kulturu, jinak se vám to rozjede. Ty lidi to začnou třeba flákat, nebo nemyslím to jako špatně, ale oni nebudou znát tu přesnou vlastně filozofii toho, co vlastně vy ctíte. Takže vždycky v týmu si lídejte, ať je někdo, kdo tomu rozumí. No a poslední myšlenka, s kterou bych tady vlastně chtěl dneska skončit, věnujte těm lidem svůj čas. Čas je dneska velmi drahá komodita a všichni to víme. To, že tomu člověku ukážete, že mu věnujete čas, dáváte mu najevo, že pro vás ten člověk je důležitý. Tak. A tím bych asi skončil. Tak jo, nějaký dotazy někdo? Pači ne. Ne? Kolo? No jasně. Já bych na to byl dost jenom, jak jsi říkal, úplně v tom vyměňování neschopných lidí v týmu za nový. Ano. Tam mě to právě přišlo, že se hodně jako povídalo o tom, že to je jenom jednotka v týmu, že to není jako člověk, ale že vlastně na to koukáš pohledem, je neschopnej, tak ho přijde nová příležitost, lepší, najmout lepší, tak ho vyměníš. Jo, hele. Jo, jakoby Kubu máš určitě jakoby pravdu. K tím lidem by se nemělo jakoby přistupovat jako k nějakým kusům nebo tak něco. Na druhou stranu, pokud opravdu už třeba víš, že ten člověk tam není třeba jakoby dobrý, nebo pokud už třeba delší dobu jsou s ním nějaký buď to problémy, nebo nesedí třeba ta spolupráce v tom týmu, nebo obecně vlastně už jako tuší, že to není ono, ale furt to není jako tak, abys to prostě tu spolupráci ukončil, nebo často už si třeba zkoušel po druhý, po třetí nějak nastolit, řeknu, nějakou lepší spolupráci, takže asi takhle jsem to jakoby myslel. No, celkově všechno skvělý, jenom jakoby jeden bod, ještě ve kterém já se třeba sám nevyznám, tak zmiňoval jste vlastně, že dobrý vojáři jsou jakoby kdykoliv schopní odejít někam, ale jakoby to je to, co nechápu a co vidím jakoby trend v současné době, že ty lidi jdou do co největších firm, ale jakoby i tady třeba plzeňské firmy mají co nabídnout, třeba stavíme nějakou katedrálu, třeba není tak velká, jakoby ty katedrály ve světě, ale pokud se mi ten projekt líbí, tak nejsem ochotný prostě odejít jen tak se neradem, prostě chci tu práci dokončit, protože věřím, že ten tým je skvělý, ta firma je skvělá a bohužel do toho člověk tam musí investovat svůj čas a nechá si ujít nějaké zajímavější nabídky a když je ten projekt velký, tak běží ten čas, člověk se taky stáhne, ale jakoby nechápu to, že jakoby člověk by měl za každou cenu migrovat, jo? Ne prostě, občas si člověk najde něco, co ho láká. Hele, dokud jsi spokojený, tak je to podle mě fajn, nemusíš odcházet. Pravda je, že mě hrozně zajímá to, proč spoustu lidí jako z Plzně se odstěhuje do Prahy. My máme pobočku i tady třeba, jo. Nechápu. A spoustu lidí prostě cestuje do Prahy, cestuje jakoby někam a kolikrát ty příležitosti jsou jakoby okolo. To je jedna taková jakoby věc, která mě k tomu napadá. A potom, jak jste vlastně říkal, jestli by ty lidi měli migrovat nebo ne, hodně to záleží vlastně na povahách. Jsou lidi, kteří prostě, zase když se třeba vrátím k vývojářům, tak oni jsou rádi, že si odpracují svý, oni udělají to svý v pohodě, ale jsou to takový ty, já nevím, 9 to 5 prostě, jo, přijde, odpracuje si svý. Ty v tom korporátu nebo někde mají teplý místečko, navíc třeba v tom korporátu nebo tak máš relativně jasný žebříček, kam se můžeš posouvat a to je spíš za to, že seš tam historický díl nebo tak. Takže vnímám to tak, že jsou různý druhy lidí a různý lidi se potřebují posouvat víc a některý míň. Takže jako chápu, že někdo jde prostě do nějaký firmy, kde třeba to není tak zajímavý a někdo naopak vyloženě prostě vyžaduje prostě ten jako opravdu třeba aktivní startup nebo tu výzvu nebo zajímavý třeba technologie nebo vůbec nějaký jako challenge, jo. Nevím, když to nám vyprávěla prostě ta slečna z Airbank, jak vlastně nabírali lidi, tak říkali, no hele, to bylo, my se přišli a řekli jsme, hele, pojď s náma dělat banku, to bude super. Cože, banku?
A teď jako další jako spořku, nebo další komerčku, nebo jako co? Ne, jako novou banku, a my ti nemůžeme nic říct, pojď, to je to super. A ty lidi mimochodem měli tak silný vůdce, že oni ty lidi přesvědčili. Oni mají šli bažinama za tím, aby v podstatě to opravdu nastavili. A myslím si, že se jim to jako velmi dobře povedlo. Udělali kus práce a natáhli tam jakoby spoustu lidí. Nemyslím ti teda odpověď, ono asi na to není nějaká jednoznačná odpověď. A jaký máme ještě čas? Ne. Tak nemáme čas, ale budu ještě tady, tak jestli něco chcete, tak se to u mě stavte. Díky za pozornost.